To je tlustý, to je žádný starý. Dělá holku chytl pod kukem, ale nedal se to, ne? Potřebujete někdo otevřít víno? Nemáš tak tvoje, jo? Zatřip, ale. Nemáš navíc víno jedno? Nemáš navíc flašku vína? Za kolik? Mám tady jedno Rosé. Za kolik jsi koupil? Já jsem to koupil zase. Ne, to zabírali. To je normálně. Už tam vzali aj pod Valenty, vole, oni se takhle normálně zavřeli. Koncentrák, vole. Ty jsi to prodával? Máš na vrátí z kila? No počkej. Stále? Ještě kolik máš? A ten tam nebyl, že? To je ten na taky panel.